Právnička a politička Milada Horáková, rozená Králová, byla ve svém mládí úzce spjata s královskými vinohrady. Přišla na svět o Vánocích 25. prosince 1901 v dnešní Rumunské ulici číslo 22. Královy byly katolického vyznání, takže Miladu dali pokřtít v arciděkanském chrámu svaté Ludmily na Purkyňově náměstí, nyní náměstí Míru. V okolí se odehrávaly první roky Miladina života. Jakmile se v roce 1907 dostavilo Vinohradské divadlo a začalo se v něm hrát, královy i s dětmi byly pravidelnými návštěvníky, protože po léta měli předplatné. Rovněž chodívali do Vinohradského národního domu, který stál přes ulici za kostelem svaté Ludmily a byl proslulý bohatým společenským životem. Ve školním roce 1913 až 14 začala Milada navštěvovat první ročník dívčího reálného gymnázia v Korunní ulici. Dnes zde sídlí arcibiskupské gymnázium. V roce 1914 došlo v rodině Králových k tragické události. 7. června zemřel 6letý syn Jiří a den na to i nejstarší dcera Marta. Maminka, která těžce nesla ztrátu dětí, už nechtěla žít v domě, kde se tragédie odehrála. Otec proto nalezl nový byt v krásném prostředí v ulici u Havlíčkových sadů číslo 9. Když se o rok později narodila dcera Věra, nastal pro královy obrat k lepšímu. Z bytu měli výhled do Grébových sadů, někdejších vinic, kde Milada čítávala knížky a hlídala svou o tolik let mladší sestru. Když dala najevo své sympatie s vojáky, kteří odmítali vrátit se na frontu, otec byl vyrozuměn, že je z gymnázia vyloučena. Podařilo se jí přestoupit na dívčí liceum ve Slezské ulici. Tady odmaturovala a vysvědčení dospělosti obdržela 7. června 1921. Když se seznámila se svým budoucím mužem Bohuslavem Horákem, poznala dům v ulici Na Šafránce číslo 2, kam se Horákovi přestěhovali z východních Čech, odkud pocházeli. Rodina Horákových byla hluboce evangelicky založená a přála si, aby Milada přestoupila do jejich církve. Milada a Bohuslav byli oddáni v Českobratrském evangelickém sboru na Královských Vinohradech 15. února 1927. Horákovi se pak přestěhovali na Smíchov, ale na Královské Vinohrady se vraceli ke svým rodičům až do doby, než nadešel krutý čas německé okupace a potom komunistické totality. Milada Horáková má symbolický hrob na Vyšehradě v památníku obětem dvou totalit. Kde se však její ostatky nalézají, známo není. Přesto se s ní setkáme i v oddělení 47 na Vinohradském hřbitově. Sice tady pochována není, ale svým jménem je tu ve společenství se svými milovanými rodiči. Na Královských Vinohradech v zahradě Stracenka stojí pomník obětem dvou totalitních režimů, jejichž symbolem je komunisty popravená Milada Horáková. Letos tomu bude právě 70 let.